Pojď, pojď! Pojď, zabek, zabek! Zabek na mě, pojď, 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 pojď! Bratrati Šimon Jozek! Předloni zde bylo 15. Loni s časem 3 minuty 2.79 se umístil na 13. pozici. Pojď, wow. Základ, ale ideš. Pojď, Esek sa stý, pojď. Výborné, super. Pojď. Pojď. 3 metre, 2. Pojď. Dobre, pojď, nechaj sa stý, pojď. Že dále bude startovat Jakub Večeřa, Roberta, Jaslána a Jiří Lasa. Pojď! Kač. Perfektně. Lasa, pojď! Dávaj, rukaj to. Pojď! Stávaj. Dávaj, hop! Pojď. A dolů. Pojďme. Pojď, zaber. Zaber. Jaké jsou. Pojď. Hádí si zubek, prezubek. Pojď, krása, pojď. Zaber. Pojíš. Zaber. Zatáhni to, pojď. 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 Já nechce, aby si byl pomalší, jak já. Pojď. A Šimon Jozek dobíhá do cíle s časem 2 minuty 53, 43.